Necelou hodinu trvala schůzka prezidenta Václava Klause s lídry koalice na Pražském hradě. Téma bylo jediné, řešení současné politické krize. Důvěra lidí ve vládu je podle prezidenta vážně narušená a hrozí rozvrat české politiky. Na Pražském hradě je i kolegyně Jana Čermáková. Jano, dobrý den. Komentovali politici nějak vzájemné jednání? Hezké poledne z Pražského hradu. Vůbec nekomentovali. Když přijeli, neřekli vůbec nic. Václav Klaus, když je přijímal, jen poznamenal, že v podstatě pro novináře nemá žádné sdělení, ale že je rád, že všichni tři pánové pozvání na Pražský hrad přijali. Ta schůzka trvala, jak už bylo řečeno, v podstatě 45 minut. A když odjížděli, zkoušeli jsme se zeptat premiéra Petra Nečase, jestli by to nekomentoval, neřekl pár slov. Řekl, že zatím nikoli, že až po jednání odpoledním ve formátu pravděpodobně o něch K12, tedy čtyři zástupci z každé ze tří koaličních stran v Kramářově vile, to by mělo začít ve 12 hodin a 30 minut. Nedověděli jsme se nic, dá se tedy předpokládat, že odpoledne pravdy budeme úspěšnější. A teď se pojďme podívat na to, co přinesly poslední hodiny na české politické scéně. Ani po pětihodinovém nočním jednání.
Conflicting reports, many of them saying Caroline Kennedy is not going to try to go to the Senate. And a do-over also for President Barack Obama, retaking the oath of office. Chief Justice Roberts, with reporters present, administering the oath, excuse me, getting the words right, unlike me this time, launched a high-profile bid to be named Secretary of State, Secretary of State Clinton's old Senate seat. Kennedy will continue to work her sources. The breaking news, conflicting reports, some saying Caroline Kennedy now says she doesn't want Hillary Clinton's Senate seat. Others say that is not true. They're not sure where that story came from. We're going to try to figure out fact from fiction ahead. Obama made the dancing look easy last night. We cannot exactly say the same for the vice president. Next on the program, the style and substance of the new first family, from Michelle Obama's agenda to the big surprise for Sasha and Malia at the White House last night. Here's a hint. It was the Jonas Brothers.